Cykloturistika obecně prožívá zlaté časy a Jižní Morava je jednou z nejoblíbenějších destinací pro turisty, kteří tento způsob zážitkové dovolené preferují. Díky velkému množství cyklotras je jízdní kolo v tomto kraji také oblíbený a často využívaný dopravní prostředek. Dolní Bojanovice nyní navýšili kilometráž jihomoravských cyklostezek o dalšího 1,5 kilometru. Dolnobojanovská starostka Eva Reichmanová otevřela novou trasu, vedoucí z Dolních Bojanovic do Starého Podvorova, spolu s radním Jihomoravského kraje Antonínem Tesaříkem a zástupci firmy Světelsky. Arthur Clark řekl, jestli najdeš v životě cestu bez překážek, určitě nikam nevede. Také na této stavbě jsme museli překonávat různé překážky. Byla započata v loňském roce 2015. Potom jsme čekali, až se dokončí vinobraní na některých vinicích, protože se museli posunovat, zasahovali do trasy cyklostezky. No a nakonec jsme dílo zdárně dokončili a to především moje velké poděkování za skvělou spolupráci právě firmě Světelsky. Já bych řekl, že cyklistická doprava prožívá v dnešní době velkou renesanci. A to není jenom díky tomu, že se nám trošku zlepšila kola, že se trošku vylehčila. Už je málo pamětníků, kteří pamatují tu Ukrajinu, že jo? Jako chceš-li vědět, co je dřina, kup si kolo Ukrajinám. Ale je to také díky rostoucí síti cyklostezek a cyklotras a v této době právě Dolní Bojanovice k ní přidávají další kilometry. Toho 1,5 kilometru, jak zde zmínila paní starostka. Já za firmu Světelsky bych chtěl zejména poděkovat všem zúčastněným stranám, že jsme tuto stavbu mohli realizovat. Děkujeme obci Dolní Bojanovice, všem občanům samozřejmě. Pak děkujeme Státnímu fondu dopravní infrastruktury, že na tuto stavbu poskytl finanční prostředky. Výstavba nové cyklostezky byla pro Dolní Bojanovice s celkovými náklady necelých 12 milionů korun, bezesporu jednou z nejrozsáhlejších investic roku 2015. Stezka s asfaltovým povrchem spadá do generálu cyklostezek mikroregionu Hodonínsko a je 1,5 kilometru dlouhá a 3 metry široká. Vede od Dolnobojanovského misijního kříže Vinicemi k takzvanému nafťáckému středisku, kde se napojuje na panelovou cestu vedoucí do Starého Podvorova. Dneska tady máme slavnostní otevření cyklostezky. Těší mě, že přestože je teda pod mrakem, tak lidi došli se podívat na novou cyklostezku. Je taková trochu adrenalinová, taková na zdejší poměr trošku taková horská dráha, tak doufám, že se bude líbit. A náš místní duchovní správce nám to i požehnal, tak doufám, že žádné úrazy se tady nestanou. Takže máme tady takovou malou oslavu. Už tady máme jednu cyklostezku, byli jsme vlastně jako první v rámci mikroregionu Hronisko, co jsme zbudovali cyklostezku Bojanovice Novodvorský rybník. Ta je hojně, je to hodně oblíbená stavba, hodně využívaná. Takže když se naskytla možnost, a teda hlavně tím, že jsme tu dotaci získali, tak jsme se pustili tady do této druhé cyklostezky. Ona vede do Starého Podvorova a k nám vlastně chodí mimo jiné třeba i žáci ze Starého Podvorova na základní školu, tak možná, že to využijí i oni. Slavnostní atmosféru podpořili žáci základní umělecké školy, kteří zahráli imbrádu a také příhodnou skladbu Kudy kudy cestička. Velké zásluhy patří Fondu dopravní infrastruktury, který na realizaci projektu poskytl dotaci ve výši 85%. Samotnou stavbu stezky provedla firma Světelsky. Stavba cyklostezky probíhala etapovitě. První etapa probíhala na místě, kde nebyly vinohrady, pak se muselo počkat, až proběhne vinobraní a mohlo se začít s druhou etapou výstavby. V podstatě nějaké přípravné práce a zřízení podkladních vrstev jsme zvládli do konce roku 2015 a pokládka asfaltových vrstev nám zbyla na měsíc duben. Já si myslím, že stavba je určitě přínosná, jelikož probíhá krásnou krajinou mezi vinohrady a spojí tady dvě krásné obce Dolní Bojanovice Starý Podvorov. Realizace takovýchto staveb je určitě pro nás potěšením, jelikož je to prospěšné pro lidi. Mikroregion Hodonínsko se mimo jiné stará také o rozvoj cykloturistiky. Pomáhal také s novým propojením Dolních Bojanovic a Starého Podvorova. Od zamalování cyklostezky do mapy, přes pomoc s vypracováním žádosti o dotaci, až k samotné realizaci. Zařídili jsme veškeré projekční práce, já jsem vyřídila stavební povolení, vlastně veškerou tady tu administrativu k tomu a následně ji zažádala o dotace na Státní fond dopravní infrastruktury, kde myslím, že to bylo už druhým kolem, tady ta akce byla podpořena, takže peníze se získaly jak ze SFDI, tak z Jihomoravského kraje. Následně se udělalo výběrové řízení, vybrala firma a ta zrealizovala
úspěšně cyklotrasu. Zajímavostí je, že v Jihomoravském kraji je pro turisty, návštěvníky i místní obyvatele celkem 6200 kilometrů cyklotras a cyklostezek, což je téměř překvapující, protože síť krajských silnic druhé a třetí třídy 4000 kilometrů, takže pro ty cyklisty převyšují téměř o 50%, a to je velmi pozitivní, protože to je samozřejmě zdravý způsob přepravy a jsem rád, že právě v Dolních Bojanovicích přibyli 1,5 kilometru do cyklistických stezek. Ale i když je to malé rozsahem, tak myslím si, že velké významem jak pro Dolní Bojanovice, tak třeba pro Starý Podvorov a pro ty obce, které spojuje. Krátce po slavnostním proslovu první zájemci nasili na svá jízdní kola a projeli se po nové asfaltové cestě. Nezbývá než popřát, aby stezka dlouho dobře sloužila jak spokojeným obyvatelům, tak nadšeným turistům.